Tak to je moc svoje kýčovitý, jo? Jak? Už točíš? Tak to je moc kýčovitý. Točíš? Jo, kýčovitý. Kýčovitý. Tak jestli pak točíš? Takhle to je kýčovitá šlerka. A voda padá, padá. Jak to bylo? Dolu jsem točil. Ale živíš k sobě. Jdeš čorovat? Bude to natočit. Tak já jdu. Jdu čorovat tady řeskla. To bude prostě záznam. Nebo na to sereme. A ty na to, vole. Budem krátit očima. Co byste dali? Co byste dali? Jo. Vátuško, máš tam hlavu hnedka obrys. Ne, ne, hašlerky. Aha, je takhle. Hašlerky. Dej tam jenom. Nebo Haribo. To je jasný, že kočičí jazyčky. Jasně. Jasný. Kočičí jazyčky. Čičí zíčky. Kočičí jazyčky. Jablečný. Já bych chtěl ty kazenky. Ingen. A hašlerky, že jo? Já bych chtěl ten kazen. Nzugen. To jsou ty čičí zvíčky. To je fakt kazenugen. Vítejte na našem koncertě, my se jmenujeme kazenugen. A budeme hrát na svíčku celou party. Až do rána. Ten, kdo ráno přijde, dostane speciální odměnu. V podobě vypnutí videa, než se to všechno úplně rozesere.